Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, a tentokrát to bude opět video o Kobře 11. A v tomto videu bych si opět rád popovídal o novinkách, o tom, co vím, a o tom, co nás čeká v těch nových filmech. Někdo jste mi psal do komentářů, jestli bych neudělal video, ve kterém bych řekl nějaké novinky ohledně těch šesti filmech, co tak různě vím, a celkově si popovídat o tom, co nás čeká v Kobře 11. Tak my jsme vlastně letos viděli ty tři 90-minutové filmy a dalších šest nových filmů nás čeká. Konkrétně pět z nich už je na Wikipedii, to je uh, úplně dostupná informace. První se jmenuje Hoffnung, druhý von der Weige bis ins Grab, třetí Beding Gunglos, čtvrtý Water und Tochter a pátý Dunkel. Když tak omluvte tu výslovnost, ale těchto pět filmů je už na Wikipedii. Je dost možný, že to pořadí se ještě může změnit, protože předtím tam byly pouze tři, teďka tam přibyly další dva a myslím si, že to bylo předtím trošku zpřeházený. A u toho šestého ještě neznáme název, ale těchto pět už tady je. Myslím si, že. To pořadí se ještě může změnit. Co je zajímavé, tak když se podíváte na Wikipedii a na postavy k těm novým šesti filmům, tak už tam není Roman Kramer. To je podle mě docela zajímavá informace a těžko říct, co to znamená. Jestli tam opravdu Roman Kramer už nebude hrát, nebo co se stane, ale na Wikipedii zatím není. Tak nevím, jestli je to tím, že to tam ještě nedali na Wikipedii, nebo jestli tam opravdu nebude hrát. Takže na to jsem hodně zvědavý. Jinak. Co se týče nových postav, tak tam můžete vidět uh, samozřejmě Maxe Taubra a kdo tam je jakoby další, tak je Leon Tauber a doktor Sven Taubr, takže jsem zvědavý, uh, jaký příbuzný to budou vlastně toho Maxe, jestli to bude třeba jeho otec nebo já nevím. Takže uh, tohleto tohle je taky zajímavý, potom samozřejmě Dana, že už se nemenuje Gerchánová, ale Taubrová, Potom tam bude ta doktorka Bianka Kesslerová. A jako další dvě nové postavy je tam Jana Hofmanová a Eva Kochová. Takže na to jsem hodně zvědavý. Jinak škoda, že tam není někdo z těch starších. Třeba ten Hartmut, kdyby se tam vrátil, i když vím, že už nám to trošku vysvětlili, proč odešel, ale i tak přál, aby tam byl někdo z těch starších herců. Jinak ohledně toho, jaký konkrétně film se momentálně natáčí, bohužel nevím i když bych o tom rád něco věděl, ale těžko se to dohledává, já fakt nevím kde. Jedině občas se najde na YouTube třeba někde nějaké behind the scenes, to je skvělý, ale to oni většinou vydávají až potom. Jo, není to tam aktuální, ale občas se stane, že třeba buď Erdogan Atalay nebo Pia Stutzensteinová vydají nějaké video třeba na Instagramu z natáčení, takže to je dobře. Ale co jsem teďka koukal, tak jsem tam nic aktuálního neviděl. Ale občas se samozřejmě může stát, že tam vydají nějaké video. Takže když chcete sledovat nějaké novinky ohledně kobry, tak doporučuji kouknout občas na Instagram buď Erdogan a nebo píš nový občas se stane, že tam je nějaké to video ze zákulisí. Jinak ty první čtyři filmy by se měly natáčet v tomto roce a u těch posledních dvou je tam lomeno 2024, takže je dost možný, že se to bude natáčet ještě i příští rok z kraje. A co se týče jakoby mých odhadů, kdyby jsme to mohli vidět, tak já osobně typuju, že na RTL by to mohlo mít premiéru někdy, řekl bych i v polovině třeba roku 2024. Kdyby to bylo i z kraje, tak bych byl rád, protože by se mohlo stát, že by to třeba někdy v létě mohlo být i u nás v Česku, takže těžko říct, ale docela bych i typoval, že by to mohlo mít premiéru buď v první polovině roku 2024 na RTLku nebo až někdy během léta. Ale to jsou jenom moje odhady, to samozřejmě v tuto chvíli ještě nevíme. Jinak samozřejmě jsem mega zvědavý, jaký bude příběh v těch nových šesti filmech, protože se na to extrémně těším samozřejmě a jsem rád, že se zajímáte o Kobru 11. Moc mě těší vždycky, když píšete nějaké komentáře a já vám na to rád odpovídám. Píšete i dobrý nápady, takže za to vám taky moc děkuju. Nebojte, pořád mám v plánu natočit video, O Okobře 11 chyby v seriálu, potom porovnání českého a slovenského dabingu, takže na to určitě chci natočit videa, bohužel jsem se k tomu ještě nedostal, ale určitě o tom chci ještě natočit video a potom třeba ještě jedno téma Cobra 11 a zákulisí, jakoby behind the scenes, takže tady ty tři videa bych určitě chtěl natočit, ale zatím jsem se k ním ještě nedostal, ale nebojte se, mám to v plánu a určitě na to nezapomenu. Tak jo, já myslím, že to bude pro toto video všechno, ještě uvidím, jak tohle video pojmenuju, jestli to pojmenuju jako by nějaký novinky nebo jenom pokec o Kobře 11 uvidím. Každopádně chtěl jsem natočit tady to informační video, i když informací zde moc nebylo, ale i tak jsem rád, že jsem to natočil, že jsem si tady s váma o tom popovídal a pokud máte jakékoliv otázky ohledně Kobry 11, tak neváhejte a určitě pište do komentářů a já vám na to vždycky rád odpovím. Takže konkrétně nás čeká nových 6 90 minutových filmů, momentálně se natáčejí, jaký přesně bohužel teda nevím, ale příští rok bychom se snad měli dozvědět něco víc. Myslím si, že to nejdíl v polovině roku 2024 bude na RTLku, typuju, ten tak odhaduju, ale myslím si, že to tak bude. A pak samozřejmě, až vyjdou nějaké trailery nebo nějaký teaser, tak určitě o tom natočím video, nebo udělám nějaký rozbor, nebo si o tom popovídáme. To se nemusíte bát. Určitě Cobru 11 sleduju pořád, nebojte. A je to prostě můj jeden z nejoblíbenějších seriálů společně s komisařem Rexem, takže na Cobru 11 určitě nezapomenu a plánuju o Kobře 11 ještě spoustu videí. Jinak mimochodem, teďka jsem taky vydal jednu starou ukázku z Cobru 11, kterou jsem si kdysi natáčel na kameru z televize. Bohužel to není moc kvalitní, ale i tak jste mi psali, že o to máte zájem, abych to vydával. Těch ukázek ještě pár mám docela dost, takže by z toho mohla být docela poměrně dobrá série. Takže určitě napište do komentářů, jestli máte zájem o další jakoby starý ukázky, který jsem si natáčel z Cobra 11. Pokud ano, budu strašně moc rád, aspoň to budu moc vydat a nebude to zbytečný, když jsem si to tenkrát natáčel. Tak jo, já myslím, že to bude pro toto video všechno. Určitě pište nějaké otázky, komentáře ohledně Cobra 11 a nebo ohledně filmu celkově a já se zase na vás budu těšit někdy příště. Tak jo, mějte se hezky, loučím se a ahoj.